No dobra, ale czemu nie lata? Windy. Pasażerka już. Bravo. Teraz se všechny chvíle stalo, jako bylo závod. Ráno se dali do RC, na straně do jízdy, někdo to ještě dokrmoval, to byla strašná doba. Ale jde to hrozně rychle. A stalo. Ale jako krála. Počkej, já tam dojdu. Thank you.
Kdo to je? Ready, pod względem przygotowania uprzęży.